Nazdar lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska to bude video na jak stáhnout Bandicam. Tak, dáme si internet. Tak a napíšete Bandicam, prostě Bandicam. No. Tak máte ihned zdarma ke stažení na slunečnici, tak se to dáte. Tak si to stáhnete, dáte. Pak si to instalujete, pak tu se vám objeví tady to. A tady máte jakoby hlavní nábídku. Tak, když to je nainstalovaný, tak dáte video, teď dáte, jak si třeba zkrátku na spustit, na pauzu, jak budete chtít snímek, takhle. A tam se už natočených hodně videí a třeba si dáte tady to, otevřená složka, kde natáčíte a to. No a když to chcete pozastavit, tak jen dáte X, třeba u mě, pak dáte zase X, ono se to spustí. Když budete v nějaké hře, tak dáte třeba se tam na C, takže dám C, ono se to spustí, zastaví a tak. No a to je asi tak všechno k tomuto videu, tak zatím čus.